ty tam chodíte, to furt rozbíjí. To je tvrdé, pojď tu, nerozbíjej to. Ty jsi mi dotočil na nás, a nikde, víš co? Frajer po faze vodě, víš co? Dělej, dělej, Gufe! Za 50! Gufe, promění to, zahulíme. Co natáčí? Vláček. Zapaď, tak se vysel. Ne, tam je hovno, Michal. Hovno. To je hodně hezky pocit. Jdeme to zkusit dál, ne? Víš, Gufe, já půjdu za tebou. Ale tak vidíš, že kde to nešlo až tam, ne? Tak si veď. No, hej, tak je kamo tam uprostřed, třeba taky lédí, co? Hej, kamo, dívej se, teď co máš strach? Normálně vy by si vzal, začal by si utíkat rovně, tak bys to pičo zvládl, hej. A zahulíme. Dělej, hej. Tak to můžeš obejít zpátky turna, hej. A můžeš to aj chvíli proběhnout, jestli chci. Ale můžu doplávat, víš co? Tady mi toho rozbijete, já to tu vynožím. Vám do lesu aj líbí, píče. Jo? Jdeš? No vidíš, že to jde. Tam nevíš, tam to možná bude někde hýbat. A zkus až tam, kde jsem šlapal, ne? To tam vidíš. Počkej, počkej. Hlavně nech tam, kde ten led promočený, víš co? Bo teda, hej, tam máš dobrý kousek. Kde se jako ledu zapomeň. No. Ty pičo, ale já už jsem na vodě. Ty jsou... Nechceš nepraskat, tak jíte do piče, hej. Pff, to nevidíš, že by to asi udrží, pičo. No a zkus to jít dál, pičo. Ty, tam, kde jsem byl já? Žhubu, teď jsi do toho kopal, chápeš, že to kopu? Kvací no, piča. Tak se běž se tam podívat. No, to je beton, vole. Tak já to proběhnu a koupíte mi jedničky. Proč ty za jednička mi za 50? Já jsem těžší. Běž to zkusit, kusel. Ale pičo, tak když si do toho kopal. Teď nevím, jak to letu. To co chceš, ať na podvodu vola? To je úplně tvrdé, pičo. Pičo, už tady na vodě, tak to je mega, ale hnusný pocit, hej, fuj. Fuj. A pičo, kapeš? Pičo, kapeš. Tak pojď, tak pojď se mnou kupe, ale. A proč já? Takže nemáš taky telefon. Ty co nemají telefon, tak musí chodit po vodě. Můžeš si tam udělat věc, Gufe, na led. No já vem brusný kamera, vyrý si tam tego. Ne, no je to pro běžní a udělej si tam věc, víš co. Hej, kdo potom pro něho půjde? Nikdo. Pomoc, tě mrdám, vole. Někde uprostřed. Uteč. Ale dívej se, co děláš, kopni do toho. A dívej se na tu vodu, kopni do toho a dívej se na tu vodu. No? To je hovno, je. Kurva, to je zima. Dělej, běž, Gufe. Nejdu. Kam jsi šel já, musíš za mě. Zahraj, dojde dál, jo? Tak to dělá? Oni z toho vypadají úplně hru, ne? To si děláš srandu. Dobrý, se to. Já ne, jdu vám to. Já tež ne. Já to natáčím všechno. Já to komentuju. Ale došel se nejdá, víš co? Musíš ještě víc za mě, Gufe. Musíš mě překonat úplně ofest, hej. No to určitě zjistí, jak to bude škoda. Třeba nějaká odezva, vole. Je to dobrý, hoši. Paní, ty hajzlu. Hej, tak ticho. To slyšíš praskání. Víš co, to se s nikým ještě nevsadil, nikdo mi přehal ruku do výhledu. Došel jsem daleko. Tak to ještě může flip, já už to vůbec nejdu. Tam děláš žebřík, jo. A nahoře je bonus, jednička. Tak to vypadá jak debík. Hej, vysoká horečka stoupá. Vžek po tu sportky, propadnu ti do ledu. Oho, to je hnus. Tak běž dál. Kurak, ty si píšel. Hej no, tak to už nemáš šanci prásknout pod nikým, jak už je tak daleko. Běž tam.
Já tam bych zmichlat na zadech. Co budeme děláš, nejde. Tak už tam zůstaň, když jsi došel tak daleko, ne? Ty kar? Kdo nedojde dál? Nikdo? Ty gej. Tak jdeš zkusit, no, běž do toho. Jenom tohle je tu pohlíva. Hej, ale víš, od... Patrik se propadl. Ale dal jsem mu telefon, Vítko. Já bolí, já vím. To je čura. Patrik. Patrik to vyhrál. Jo. Ukaž si to hned na kraji, hej. A já to možná nemám natočené, ale nevím. Jak možná ne? Já jsem to měl blízko. Patrik. Ale to se to hustě nalomilo pod tvým tělem. Ty máš pičo, je. Hej. Ty pičo. To je tak, když se koupáš zimně, víš co. Představ si, kdyby ta spadl do půl pasu, pičo. Hej, je tam hluboká voda. Já jsem se nedotkl ze mě. Wow. Hej, a je tvá voda studená? Jo, jak zmrd, hej. To nepochopíš, jak to je studené, tak kdyby jsi spadl dole do vekolí, kámo, tak je rád, hej. Hej, pičo, dobrá si má na nohu. No ani ne. Možná normálně jako...